Hlavním tahákem na stánku Mercedesu je model GLE, což je v podstatě faceliftované a přejmenované M-ko. Nám ovšem přišel příliš konzervativní, především zadní část postrádá jakýkoliv nápad, a proto jsme si natočili radši GLE Coupé, což je přímá konkurence BMW X6. Ať chceme nebo ne, tohle bude jednoznačně v sortimentu 3CP hvězdy jeden z nejprodávanějších modelů a divíme se, že to Mercedesu tak dlouho trvalo. Mimo jiné tu najdete také AMG GTS nebo Mercedes S600 Pullman. Pod plachtou se tu skrývalo i faceliftované Gčko v nejsilnějším provedení 65 AMG s přeplňovaným 12 válcem. Tak trochu jsme doufali, že se na výstavišti objeví 4x4 na druhou, ale i tahle varianta kombinující maximální průchodnost terénem s okázalým luxusem vlastně není úplně k zahození.